Stop epilepsii. Zelenou lidem s epilepsií. Dobrý den, vážení posluchači, setkáváme se opět při dalším dílu seriálu, který je věnován lidem s epilepsií, a tentokrát tedy vítám paní primářku Janu Šeblovou. Dobrý den. Dobrý den. Která je předsedkyní České společnosti urgentní medicíny a medicíny katastrof, řekl jsem to správně, na nic jsem snad nezapomněl. Paní primářka kývá a my bychom si dneska měli říci něco o tom, jaký pohled je pohled lidí zabývajících se urgentní medicínou na člověka s poruchou vědomí, s křečemi, který je přece jenom trochu jiný než pohled nás epileptologů. Co vlastně příbuzný nebo náhodný kolem jdoucí pacienta, který upadá do bezvědomí a má eventuálně křeče, má vlastně z vašeho pohledu udělat jako první, eventuálně druhý či třetí krok? No tak v každém případě stejně jako u všech ostatních urgentních stavů, pokud se obrací na záchrannou službu začátek toho záchranného řetězce, tak musí zavolat na linku 155. V případě jasně zdravotnických obtíží, což teda křeče samozřejmě a bezvědomí jsou, tak doporučujeme volat přímo tu 155, protože tam máme sestry školené v té telefonické první pomoci, takže tím pádem už vlastně pak mohou navést toho příbuzného nebo svědka v těch prvních opatřeních. Takže to je problém, který je i mimo epileptologii 112 nebo 155, takže jestliže to je čistě takováhle hlavně medicínská záležitost, tak tam přesně je erudovanější porada na druhé straně než na 112. Je to rychlejší a ta 112 je velmi výhodná tam, kde se jedná o společný zásah toho integrovaného záchranného systému, to znamená veškeré potřeby technické pomoci, dopravními nehodami počínaje, prostě pády z výše, všechny možné, teda další situace řídké, jako třeba sesutí domu a tak dále, jak jsme viděli nedávno. Kde je potřeba už třeba těch požárníků, hasičů a tak dále. No a dobře, voláme tedy 155 a co máme hlavně říkat? První, co se stalo, co se děje, jak ten stav vypadá, kde to je a kontakt zpátky, protože to je velmi důležité, aby operátorka mohla vyslat sanitku a zároveň, kdyby se spojení přerušilo, tak zavolat zpátky. Popis toho stavu by měl obsahovat, jestli ten člověk reaguje. Jestli reaguje na oslovení, jestli reaguje na bolestivý podnět, tím se zjišťuje vlastně stav vědomí velmi hrubě, ale tyhle dvě reakce řeknou poměrně hodně. Potom v případě toho záchvatu křečí je to bližší popis těch křečí. Jestli ten člověk má takové ty záškuby velké končetinami, nebo jestli je jakoby v křeči, jako strnulý, jestli modrá, což by znamenalo, že je ohroženo ještě to dýchání, jestli ten záchvat pokračuje, nebo jestli se ten člověk probírá. To je pro nás také důležité, protože typický epileptický záchvat většinou trvá do těch 2-3 minut. Většinou velmi krátce, to máte pravdu. A potom tedy ten člověk začíná třeba pomalu reagovat, nebo nedojde ani k té cyanoze, tedy tomu zmodrání a k poruše dýchání. A zase naopak, pokud se jedná o závažnější stav, o ten pokračující epileptický status, tak tam je to s výhodou pro tu posádku, když má informaci, že třeba ty křeče trvají už tu 10. minutu a aby se mohli teda připravit a mít veškeré vybavení na zajištění kompletní toho pacienta. To samozřejmě, pokud se to stane doma a volá prostě někdo z rodiče nebo partner toho postiženého, tak ten přesný časový údaj většinou ví, že jo? Když se to stane někde na ulici, tak možná tahle informace chybí, jestli když vidím někoho, kdo má křeče, jestli je to 2., 5. nebo dokonce 10. minuta. Že? To určitě, ale zase jako většinou ty pády na ulici s bezvědomím na sebe přitáhnou pozornost, pokud to není třeba v noci nebo v nějakém nepřístupném teda místě, ale pokud někdo jde, spadne a vykřikne a ten typický epileptický záchvat má většinou tak jasný začátek, že ty lidi prostě zvednou mobil a volají. Takže tam se to dá jako poměrně určit, nebo ta dispečerka pak i otázkami navede. A ještě nakonec té první části
My jsme si řekli, co doporučuje ta dispečerka, teda jako první pomoc, aby zatím, než přijede eventuálně vůz rychlé pomoci, ten dotyčný dělal. Zajistit, aby se dotyčný pokud možno neporanil, to znamená maximálně držet hlavu, nebo aby při těch křečích se třeba neuhodil o okolí nábytek a tak dále. V žádném případě nepáčit jazyk. Doporučujeme stejně, to znamená nevytahovat jazyk za každou cenu. Na to máme teda mnoho odstrašujících historek. A jakmile křeče odezní, tak zkontrolovat průchodnost dýchacích cest, to znamená záklon hlavy a držet průchodné dýchací cesty, nic jiného než ten záklon. Nebránit těm křečím, nedržet končetiny a někdy stabilizační polohu teda na konci. Jenom v případě, že 100% ten člověk dýchá, protože ta stabilizovaná poloha, v případě, že by šlo třeba o hypoxické křeče v úvodu zástavy oběhu, tak je potom velmi nebezpečná, protože může dojít právě i k záměně toho příznaku těch křečí, které mohou jako vlastně zahajovat jiný stav. Takže to možná bude námět do příštího povídání, to znamená diferenciální diagnostika těch stavů bezvědomí a křečí, protože ne každý ten stav můžou být takzvané jenom jednoduché epileptické křeče, ale může to být známka kardiálních nebo jiných problémů a tady už prostě nestačí jenom ta laická první pomoc a řekneme si, co se potom děje ve chvíli, kdy sanitka přijíždí k pacientovi. Tak já vám, paní primářko, zatím děkuji a těším se na další setkání a všem posluchačům děkuji za pozornost a nashledanou. Nashledanou. Tento pořad vznikl za laskavé podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky v rámci plnění programu vyrovnávání příležitostí pro občany se zdravotním postižením.